Alfred Strejček 0000. 0003. Ručička se hnula při přechodu na popůlnoc a nožičkou se odkopávám, ještě jednu vodku mávám, třeba zítra ráno vstávám, v nohavicu nohu v pět přitakám si. Ještě stále negouhníp. Dalším pivem mažu pleť, za pár minut bude líp. 0005, tak. A teď. 0002. Ručička se hnula. Nám asi poví nový David Bowie. Jak Pink s Floydem staví zeď, cihla k cihle, tak. A teď. 0000. Všude kolem samá nula. Ručička si zamanula, zavčasu v tom strpit změť. Stroj času se zasekává,